pojďte, kdo první? Ty pič, tak jdu na to. Já teďka mám, dokud nebudete mít nějaký dotazy, tak já bych se asi rozpovídala o něčem. A... Ešte pri začiatkom videa by som sa chcel ospravedlniť, ale na časti záznamu zo streamu je audio nezachované kvôli tomu, lebo Pišky spúšťal copyrightovanú pesničku na streame, takže sa nezachovalo audio, ale malo by to byť asi zvyšok v pohode, tak užívajte videjko. Vánoce za dvěrami, no za Vánoce za dvěrami. Takže lidičky, já jsem rád, že jste dneska dorazili, snad to jde všechno vidět krásně. Tak a teď nic nevidíte. Ty dámy a pánové, nic nevidíte, tak poslouchejte. Přišla jedna babička, takhle zhasnula jedno světlo. Pak přišla další babička a zhasnula třetí světlo. A najednou tma. Někdo si zasral a rozsvítilo se. Nikdo nevěděl, co se děje. Najednou začaly být ty divné zvuky. Takže dámy a pánové, jsem rád, že jste tady dneska naladili kanál. A dneska se bude trošičku pít. Takže dámy a pánové, odpočítejte to, jo. Ať trošičku to, tak odpočítejte. Hej, já zkusím challenge. Naliju aspoň tolik. A vy mi to odpočítáte a já to dám na ex. Tome, co ty poblíješ? Poblíjám, to mě kopne jak hovado. Sleduj. To je kotel, to je normálně zatopil. Normálně jsem nám, já pánové, zatopil. Normálně, to je kotel. Tak, pojďte, kdo první? Ty pič, tak jdu na to. Dragon SK. Děkujeme moc za 50 korun, Dragone. To je jen taková málo, to prostě. Takže dámy a pánové, celá flaška padla. Jedna, teď. Kámo, já už myslím, že už jsem teďka tak sytý, že půjdu na CSko. Hej, teďka reálně. Reálně. Teďka, dívejte, jo, něco vám ukážu. Děcka, povím vám pohádku. Hodím tady donate goal a padne celá tahle flaška z Bohemia sektu. Takže lidičky, jo. Že odteď, jakmile padne 500, tak bohužel celou skleničku naplním šampusem a budu ho muset vypít. Prostě takový dranko undodungo. Já, dámy a pánové, dneska bude trošičku si až prdel. Dragone. Cože? Stovečku dal Dragon, no to ne, kámo, ty jsi, hej, na mě to zapůsobilo, než se to dostane do té krve, jo. Lidičky, já tady otevřu možná pomalu ten jump. Pišky jsou si v té dobré náli, jak si to využiju, udělej kotou v posteli. Pojď na to, Tome, pojď na to. Tak jo.
Ty jsi s málem rozbil. Jak vínko, dozadu, dopředu, do prostřed. Já kolotoč. Kolotoč, lidi. Já nemůžu překlikrovat tu scénu, jak jsem namrdan. Já nejsem namrdaný. Já jsem tak najebaný, že se prostě nedokážu soustředit. To budou momenty, videjko inkam. Hej, já jsem namrdaný jak piča. Hej lidi, doma je to víno, když si dáte do skleničky. Tak normálně pak cítíte víno. Hej, normálně vám povím, být youtuberem najebaným není dobrá věc, protože potom melete sračky. Ale musíme své... poznat své kolo, jaké máme typ kola a tak dále a tak dále. A tlak zkoumáme na učerpacích stanic a vyšukám ti stanici. Máš ur ustlanou postel, jdu ustlat, dobře? Já jsem ti poplivala postel. Čemu se směješ? Já vím! Já vím! Já stáhnu celý stream. Dragone, to je prosím, ne. Poprvé lidi doma jste v živém vysílání, kdy poprvé jsem opilý takhle na veřejnosti, jo? A doma nějaký kidíci, co píšou LLL, mi můžou vylízat prdel. To se rýmovalo. LLL, vylížeš mi prdel. Hej, reálně, já jsem tak v piči, že, bíno, otvírám jak pan. Hej lidi, teď vystřelím někomu v oko. Vystřelím někomu v oko, baru. Myslím, že nemám, vole, strop. A jo, jen jdem na Bčku. Je, to je můj kamarád. Černá barva a bílá barva jsou dvě barvy, které se dávají do tiskárny. Ožralej pišky, jej, vole. Chápeš, v živé vysílání nikdy neuvidíš, že ožrali ho, pišky se, vole, já jsem úplně v klidu. Já teďka mohu, dokud nebudete mít nějaký dotazy, tak já bych se asi rozpovídala o něčem. A... Hej, dám si písničku. Já jsem se otočil. A jdeme na to. Když se Vašek narodil, byl 10 chvílů těžký. 15 se rozčilel a Béka přes plot hodil. Když pak dostal pojď na pivo, tak celou Bčko vypil. La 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 la
jdeme na to. A jdeme na to. Ukrutně pršelo, tvůj deštník do sucha zval. Pak se ten zázrak stal, navzdory dešti jsem splál. V očích dva plamínky, těma z ně celou noc hřál. Rtěm na zrcadle, ráno zkase v zrdě stál. Tam dej. Já chci být stále mlád. Tak jdeme na to, poslouchej. Poslouchejte, dámy a pánové, já jsem Karel. Ne, nejsem Karel, ale jsem Piškis. A poslouchejte. Čas dál si běží svůj maraton. Někdy se vzkřítím starší než Leon. Kolik už let se jenom věčně ptám a stále vím tak málo. A jindy se cítím jako omládlý, jako ten kluk před školním zábradlím, co tehdy snil o prvním líbání a o svých prvních džínách. A ten klub to víš a měl velký cíl, zpíval i žil, plnil a ze všech sil. Snad mi z něj kousek ještě ve mně zbyl, ten hezký čas se mi vrátí. Být stále mlád, to bych si přál, být stále mlád. Zepřít se jednou pro vždy kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Být stále mlád, zkouším to dál, být stále mlád. I přes ty známky času ve své tváři, být stále mlád. Tak já jdu první, jo. Jdem spolu. Tak jo. Někdy se ví, co Bůh chystá, a že se nedaj stihnout všechna místa, ale je to brák altruista. Vždyť mi dal tebe domov přístav. A měl jsi ty celý můj svět, laskavá náruč i zbesilý dech. A tohle nás hudba, jedna z těch krás, po zádech měná mráz. Děť víš, srdce nehasnou, ale může se stát, jak častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Všechny svých cest má jediná zvěst, svítím ti dál. Mě mě prohout, pak musíš plout, mít v Vavřínu vor a na něm neusnout. Na všechny svých cest a zvěst ti dál. Pojďme na to všichni. Pojďme na to. Ať je 30 pod nulou a táta naštvaný, to nevadí. Můžu místo stopčů a bejt i nešťastný, to nevadí. Jen když jsem teď šťastný, že ty tu jseš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, kam já chci. A žiju si svůj disco příběh, je. Všechno se nám otevírá, na. Všechno je to správně načatý. Žiju si svůj disco příběh, je.
Dámy a pánové, myslím, že už bych to mělo na čase ukončit. Já si myslím, že už stačilo. Já se netěším na ty klipy, co tady na tom Twitchi se vytvořili. Dámy a pánové, já děkuji, že jste tady byli. Prodloužili jsme stream, doufám, že jste se bavili. Potom dají storku na Instagram. Já díky, že jste tady byli. Díky moc za donaty, za všechno. Dragon.sk, děkuji ti moc krát. Sice těch ta 500 nepadla, ale nevadí. A jsem moc rád, že jste tady dneska došli. Hej, už tam není víno? Ne. Víš, se to vychlásta. Děkuji moc krát, lidičky. Krásný večer. I've only been dreaming. Get love when I've only been stealing. Can't let